Piroca, velho. Vou dar pra você. Já gostei, né? É gente, pra mim não for. Nossa, a menina de canal é da Shield. É na rede, era? Essa pique é que na rede! Um pet no. Xixi, xixi, xixi! Pico eu! Como é a sema? Mas alô! Não é novo! Calma, não tô vendo isso com o seu, tô vendo isso com o seu. Essa mané vem de ação na nossa playcore. Direto. Deve estar uma Big Shield no LOL. É, ela tá. Não é um Big Shield. Vai, T-Pack! Aí, ó, pode dar uma T-Pack. Olha, olha, babé, babé. Sorobi. Era só no Jams que era Zé Sero, só. Vieta! É que ela ainda é ela. Zabiri botar de vatim, Zabiri botar de vatim. Zabiri botar. Ah, tá aí. Au. Sam dead last night, bitch. Jak jsem ti ho nevyžral, kurdo. Praštěná jsem, že je modi. Praštěná se dále má taková, jak jsem sračka. No to ano. Teďka provadíme funkce, no, děláme. V čem? Matice funkce. Jo, rovnice, takový to, že jakoby... Monožina, že... tak... Jo, že to dosazuješ jakoby, že máš třeba minus 5 a musíš to dosadit na, ten, na tu osu, ne? Jo, nulový bo, nulové body a tak. Jo, to děláme, teď já jsem úplně v píči, to děláme taky teďka. Já jsem po 6 hodinách zjistil, že jsem noc hodinu udělal špatně. Jako na vysvětlení vám na vyučím, já jsem spal celou hodinu. Prostě ne... Hello. Zajdeš, zastav, zastav, zastav! Zastavil ty nulo. Dobrý. Mohl zašeknout, věď, nebo... A nevodí. No jako nevím, ale já to nechápu, že jo, to. Nebo nevím, nevím, nebaví mě to. Jo, tak jo, tak jo, tak to ti žeru, ale, tak to ti žeru, ale, jo, jo, to ti žeru, jo, já ještě nevím editovat, ty. Že jsem mal zkusit vyžrat, ty. No já jsem ho chtěl zkusit vyžrat, jsem to půjčil, nejhorší editu. No, myš vyžrat koblehy radši. Já mám no, tady 8 koblih na večeři. No. 8. A tím někam 5 dní asi dopadět tady na něco, vejt. Kaskoky. Mbappé, reklama. Se mnou. Damage check mu daj. Že mu může dát kill check skoro na malvéra. Mercy. Angle, angle, mambe. No je něco takovýho, ne? Hnedka na lebo, hnedka na lebo. To si vždycky spíhá musím. Ten který utekl. Oh, Poison Ivy z Batmana. Aimbot, human aimbot. Jo! Tak tu za to pasku si vezmu, viď? A mě fialovou. Já přesně to stanu. Další sezóny. Co řveš? Look, human aimbot.
Vidím, mám movement hack, privátne cheaty. Kill check, jaký by nové. Tak jo. Žral si mi na cheaty 10. To je jaká unlucky, ty kot. Žal mě to. Jenom sám jedno. Jo, ale fajný bobr. Ha! Fullbox. 4 sekundy, já jdu tam. Mě najde, mě najde, mě najde! Přílej, spíš! To je špatnej. Však jsi si dal. Jak jsem odhodlen, držte p***, může za to, že vystřelilo setinu dřív. Ježiš, no, že jsem dobrý hráče v chatu. Kdo si jada fajný bobra? Ježiš, no, to tak už tak. Split, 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 split. A p***a. To jsi dal jako jenom p***. Ježiš, ten p***, no. Já jsem chtěl hlavně náboje, ty tupče. Jo, a kde je můj spás? Já jsem zed, ale! To není tvoje zed! Ty jsi mimo, tak. Dělej od něho a zvedej. Když do p***. Dělej, ale dělej rychle! Držíš. Jsi p***, mimo, ta týpek dupe, ty p***, normálně jak slona. Jak ty? No, to bylo fajný booster, fajný. A kde je ten můj loot, řekni? Tam, kde jsi umřel, ty nula. Tady u mě. No, to si dám, vej. Halo. Je mi to na tam čas od propusku, ty jsi kur... Asi taky budu ten propusku. Můžeš mi říct, kde je ten spas? Řek tady, ty k***e. Proč mě nejde? No to víš, že jo. Co? Mě ty p***k peduje. No way. Já jsem dead. Možná. Jo, on ma, on je bere na první. On je bere na... Sto. Je f***, bro. Jistě. XXX demo, co děláš? Ty seš f***, kámo. Kdyby mě najdala, já přísám bohu, ty. No. No, editni to. Mám? Kamo, ježiš, na, já se nevýhlubím, to je. A dej jsem vyšel, no. Co bych si dával, ty k***e, buď tě na rici. To kolik tam bylo? Mně se nedal ten jeden splash, ty kundo. No. A kam spadly ty... Proč vrčíš jak malá d***a, jak to má? A kde jsou zase na kempení ty děti? Jo, no, to samozřejmě. A? U mě. To je solo, solo, solo. A oh, mi ho vyžral, to je z... Zeptej se, jak kam jde s tou ricí? Ne. No, p***. Kde je jako ten last? U mě. Já jsem níž, já jsem níž, já jsem níž, já jsem níž, já jsem níž. A jde po ně! Halo. Tak to je hard. A stále nemáš více kilo, ty novo. Ježiš, jdeš jsi tak krim, děcko. Kilče. Nerušně spím. Nerušic.